Čus lidi, je tu dneska FX. Vítejte u mýho dalšího videoblogu a dneska si povíme 5 rad, jak se správně učit. Ze všeho asi nejdůležitější je dělat si poznámky a výpisky z nějakého textu nebo z výkladu, to je úplně jedno. Psaní poznámek a výpisku udržuje pozornost a tu informaci, kterou si chcete uchovat. Představte si, že máte strašně dlouhý text, nějakou A4, a vy jak čtete, tak si postupně vypisujete jen ty klíčové a nejdůležitější informace. Další to bude postup. Když už děláte ty poznámky, tak si u nich musíte vytvořit určitý přehledný postup. Například vyznačit si barevně nadpisy a členit jednotlivé oddíly do stručných bodů. Další to budou pauzy a rozplánování. Při čtení dělej krátké pauzy na vstřebávání textu. Nejlépe rozplánuj si své učení na určité úseky. A úplně nejlepší je učit se dopředu a po malých částech, které pořád omíláte dokola a dokola, až se z toho zblázníte. Dáme si příklad. Právě jste se dozvěděli, že v pátek píšete test a ono je zrovna pondělí. Tudíž píšete například ze 2 A4, jo? Textu a rozdělíte si to tak, že od pondělka do čtvrtka každý den přečtete polovinu té jedné A4 a tu polovinu té jedné A4 v ten den budete omílat pořád tak dokola, dokud se z vás nezačne kouřit. Výsledek bude určitě lepší, než kdybyste se to učili den před testem. Všechno najednou, to je úplná blbost. Ale sám to dělám. Dále to bude učení se v krátkých blocích. Například učíte se 30 minut a potom si dáte pauzu 10 minut. Během té pauzy 10-minutové můžete třeba umýt nádoby a taky nějaké jednoduché věci, které vám udrží pozornost, ale zase si od nich odpočinete. A pak zase se budete učit 15 minut a dáte si potom 5 minut pauzu a takhle to budete dělat pořád dokola, dokud se z toho nezblázníte. A úplně to nejlepší, to je nakonec učení ve dvojici s kamarádemkou, jakože s kamarádem nebo s kamarádkou. Navzájem se zkoušejte, procvičujte, doplňujte se navzájem, projeďte si takhle například problémovější látky, které vám moc nejdou a určitě se vám to bude učit takhle snadněji, než kdybyste se to louskali sami někde, já nevím, v metru, jo. V Brně metro nemáme, takže jedině v Praze, jo? A ještě na Poříčí, Vykřetí. A bude vás to i víc bavit, když se budete učit s kamarádem Kou. Tak to by bylo asi všechno. Já doufám, že vám nějaký tyhle rady pomohly, nebo pomohou. Určitě vyzkoušejte. Nestojí nic, jsou zadarmo, rady zadarmo ode mě. A přeju vám jen ty nejlepší výsledky. Já vám děkuji za pozornost, že jste to se mnou vydrželi až do konce. Hodně štěstí vám přeju při různých testech a hodně úspěchu přeju. A těším se na vás u dalšího videa. Mějte se fajn lidi a čau, dneska FX.